Milan Krejčiřík ve spolupráci s umělou inteligencí uvádí dokumentární film Restart. Přišlo mi předvolání na pracovní úřad. Zákonem byla stanovena pracovní povinnost a o propuštění ze školy nebo zaměstnání byl úřad ihned informován. Tam měli pro mě jedinou práci. Dělník na stavbě elektrárny v Neratovicích. Odmítl jsem. Řekl jsem jim, že si najdu jiné přiměřenější zaměstnání sám. Naivně jsem si myslel, že mě politický posudek na novém místě nedostihne. Potřeboval jsem ale peníze a tak jsem ve volném čase chodil vykládat vagony na Žižkov-skladové nádraží. Tam se na nic neptali. Zaplatili za hotovou práci přímo na místě. Dělníci z nákladového nádraží mi poradili, abych se o práci ucházel raději mimo Prahu. Pak jsem objevil v novinách inzerát. Heramos, závod stavebna v Uříněv, si hledá stavební techniky. Uříněves nebyla tehdy ještě součástí hlavního města, ale v Praze na Malém náměstí měla náborovou kancelář. Zkusil jsem to a oni mě přijali. Začal jsem pracovat v oddělení přípravy staveb jako technik s hrubým měsíčním platem 960 korun. Analyzoval jsem nové projekty budov, které měly být v krátké době zahájeny. Nebyla to obtížná práce, ale já ji dělal jen pár měsíců. Pak zřejmě dorazil posudek a já musel z kanceláře odejít. Nastoupil jsem na stavbu domu číslo 33 v Jíčínské ulici na Žižkově. Dům se stavěl v Proluce. Ta vznikla, když Američané omylem bombardovali Prahu místo Drážďan. Nemusel jsem tam ale pracovat manuálně. Rozhodnutím stavby vedoucího, inženýra Otakara Jelínka, jsem se stal jeho asistentem. Na stavbě mě přivítala zajímavá sestava. Bývalý redaktor Československého rozhlasu Zdeněk Mančal, který ranním hlášením odstartoval pražské povstání. Tady pracoval jako betonář. Vážení posluchači. Válka definitivně skončila. Na území osvobozené Prahy vstoupily jednotky slavné Rudé armády. Na přivítání Rudé armády v osvobozené Praze komunisté nezapomněli. Když se dostali k moci, náležitě to ocenili. Redaktora Zdeňka Mančala poslali na několik let do vězení. Další osoby přinucené pracovat na stavbě z politických důvodů, na které si vzpomínám. Alexej Steigerhoff. Šedovlasý usměvavý starý pán, bývalý československý diplomat. Nyní přidavač. Pan Nesměrák. Bývalý živnostník. Nyní dělník. Pater Jeřábek. Kněz, kterému nebylo dovoleno vykonávat duchovní službu. Nyní dělník. Inženýr Hanzlík. Bývalý pracovník Ministerstva zahraničního obchodu. Byl obviněn ze spolupráce s cizím státním příslušníkem a uvězněn. Manželka ho vyhodila z bytu a našla si jiného partnera. Bydlel na stavbě v dřevěném baráku. Pracoval na stavbě jako dělník. Josef Šnejdar. Bývalý řeholník a jezuita, na vojně sloužil u PT Páků. Tady pracoval jako úkolář. Aby mohl být člověk v 50. letech zaměstnán v Praze v nedělnické profesi, musel mít v občance zapsaný trvalý pobyt v Praze. Pokud jste tam měl jen přechodný, zaměstnavatel vás nesměl přijmout. Když jsem byl na vojně, měl jsem tam zapsaný trvalý pobyt v Moravských Budějovicích. Po příchodu do Prahy to už jsem byl důstojník a nemusel jsem bydlet ve společné ubytovně, jsem se nastěhoval do garconky kamaráda, který nastupoval na 2letou vojenskou službu. Takto jsem získal v Praze trvalý pobyt. Když se blížila doba návratu kamaráda z vojny, musel jsem hledat jinou formu bydlení. Bylo to v roce 1955, panovala absolutní bytová krize, moje šance získat státní byt byla nulová. Oslovil jsem majitelku činžovního domu v Hanusově ulici, zda bych si nemohl upravit část půdního prostoru na bydlení. A ona souhlasila. V té době jsem poznal Květu Kopečkovou. Bydlela s rodiči a 2 sestrami v Nuslích v jednopokojovém bytě. Květa se do mne zamilovala. Když se nám naskytla možnost získat jednopokojový suterénní byt, vstoupili jsme do manželství. Nakoupili jsme nábytek a do bytu se nastěhovali. Netušili jsme, že jsme naletěli podvodníkovi. Skutečný majitel byl ve vězení a po několika měsících se vrátil.
Aby toho nebylo dost, rodiče v Moravských Budějovicích dostali z bytu výpověď. Oba byli už v důchodovém věku a hrozilo jim vystěhování. Nabídl jsem jim svůj podkrovní byteček. A oni to s povděkem přijali. Nábytek uskladnili v pivovaře a přestěhovali se do Prahy. Do občanských průkazů jim byl zapsán trvalý pobyt v Praze. Nám s Květou nezbývalo nic jiného, než požádat její rodiče, abychom se k nim mohli dočasně nastěhovat a hledat jinou formu bydlení. 8letá švagrová Jana nám najídla své lůžko. Lehla si do postele k rodičům. Každoročně jsem žádal ředitele o souhlas ke studiu na vysoké škole. Každoročně zůstávala moje žádost nevyřízená. Pak jsem dostal tip. Ve Státním ústavu pro projektování výstavby hlavního města Prahy zřídili ateliér, který se měl zabývat experimentální bytovou výstavbou. Teď tam hledali někoho, kdo by jim odhadoval investiční náklady. To byla příležitost, jakou jsem si nemohl nechat ujít. Snímek byl natočen podle skutečných událostí, které se odehrály v 50. letech minulého století. Všechny postavy byly vytvořeny oživením obrazu na fotografiích prostředky umělé inteligence.